Není. Jo, pro změnu tohle auto je to, který má vždycky takový ten divný zvuk a my se na každý rampě ptáme, jestli není rozbitý. No, tak na to potrápíme, co to bude, ale to bude zároveň, že to na to nemáme, jestli ten prvý. Soličko zatím, kdyby tam chybilo. Zatím na to nemáme. Ne? Ano, to byli ti, co se podívali holkám na zadeček. Ten se jede projet. To má za pár. Tak to patří do kamen.